Jdeme na to, chat. Máme si normální. Jdeme si půjdem s Kingem, nebo ne? Nebo toho Sinopa vezmu asi, ať si ho dojezdím. Musím to posunout, počkat. Tak a teďka to bylo. Asi takto. Jsem to mýval, myslím. Jo, tak. Ach jo. Letělo docela hezky.
No tak, přebíjej to. Já teďka neuvidím, no. Snad na Iron vyjede, nevyjede. Možná vyjede, že by? Už se dostřelím. Pěkně, pěkně. Nic, valíme, no. Normandie. Redečko tady vlastně ještě mají, no, to je blbý. Fighter airborne.
Pomohl bych ti, ale nemám ještě dostřel, kamaráde. Bohužel, Heinrichu. Byla blbá, že jsi tam tak vyjel. Budeš dead. Ten synop jako je dobrý, ale na hovno ten dostřel prostě. Jsem tolik už mohl pomoct, ale prostě nedostřelím. A mě na tom vždycky sere. Nás nedostřelím, ty vole, mě jebne. $1,250, to jo teda. Hajzl to jako stočil, nebo co mě chceš říct? Je zmrt. Neudělám nic s tím synopem debilním, fakt to nemá prostě dostřel. Otřesný. Když ten Vladivostok taky nebude mít nic moc dostřel, no. Si pak dám Vermonta po dlouhé době zas. Je prostě jsme si ty nezastříleli moc. Tři lodě se mohl doťuknout a prostě nic, protože nedostřelím, no.
Zas budou blbosti jako klasicky, že jo. Ale... Pa-pa-pa-pa-pa. Byly songy toto prostě. Je fakt, že to jsem si nahrával na kazetu, tady takový songy prostě ještě. Dneska, kdybych si pustil rádio v sobotu, tak to je otřes. Find a chance. Come on. Enemy force detected. Doom, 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 doom. Ty veta jsou tak nařáchlý songy toto. A všechno je to starý jak blázen. Ale promakaný to je prostě jak hovado. Pa-pa-pa-pam. Ještě tak postižený mod, toto zas fakt. Nás to sune sem, prostě to je... Z
Z pičovi na toto. Mare, všichni schovaní někde v říti do prdele, fakt. Jsi nudná tady ta hra jak hovado. Ty vole, no to mě poser zas. Jsem měl blbec počkat tady na tu Montanu. Prdele, vole, jdeš do pitla, fakt už. Nevím, jak ty ponorky někdo, koho to baví prostě hrát, taková volovina. Če, fakt. Nazdar, Hempone, jak se máme? Doufám, že je všechno v pohodě. Zas ty vám jebne z té ponorky, skurvené. Teď jsme v pasti a tady budu muset zajít doprava. Si to stihnu. Tak nestihnu. Torpedoes astern. Torpedoes astern. Torpedoes astern. Torpedoes to port. All stations, concentrate fire on the target. Ještě mám to Vermonta, který jako vydrží na boky hodně. Všetko OK, tak to jsem rád, to mě těší. No, nevím, už to tady aspoň tak roka něco asi bude. Nevím teďka jako přesně, ale nevím, koho to baví hrát ty ponorky trapný. No, pojď. Torpedoes to port. Torpedoes to port. Hmm.
Jo, Hempo, ne, fakt, tak to jsi měl dát vědět někdy, že jsme mohli zahrát. Jo, ty ponorky, to je otřesný. Já jsem to zkoušel hrát, ale je to nudný. Pojď, Vincent, ale jeď. Torpedoes dead ahead. Torpedoes direct front. Jo, takhle. No, jak kdy je to na chill, no, někdy je to na chill, někdy je to pěkně na nasrání. Hlavně v rankedech. Sorry, Yoshi. Pojď, Caroline. Ty vole, ona zmizne. Vincent jede taky už vyuhlovaný. Jsme dostali pěkně na prdel. Tak to je v prdeli. Nádhera. Tady tohle je problém, no. Tohle je velký problém. I sekundárky. Prostě jak má člověk Vermonta, tak po něm jde každej pak. Hrozně silná loď, ale blbý to je prostě v tom reloadu a v té rychlosti, no. To je prostě problém. Pojď, poslední výstřel. Ježiš, my jsme nepřežili. Aha. Přesně tak. Ale ty cotka, to jsem jako zklamaný, to fakt je jako otřes. Už vůbec to není, co to dřív bývalo, jako skiny z Diabla 4 a z toho, jak se to jmenuje, z Mortal Kombat, jako to, sorry, ale to už je opravdu otřes, jako. Jenomže to je problém, jak to lidi prostě budou pořád hrát, kupovat tu hru, tak. A normálně jsem zkoušel fakt tu betu, jak jsem ti psal, ale mi to přišlo prostě jak Modern Warfare 2019, akorát tam je jiný movement, že jo, trošičku je tam slide cancel zase a oni prostě věděli, že když tam dají slide cancel, tak si zase jakoby natáhnou hráče do hry znova, že jo, víc. A prostě normálně copy and paste. Bez práce vlastně. Ono to, víš co? Oni tam trošku něco poupravili, udělali kampaň, že jo? To střílení tam trošičku jiný teda. Ten recoil, tak funguje to jinak, ale vlastně nic novýho, pořád to stejný. No právě. Prostě když vyšly Call of Duty jedničky, si vzpomínám, to prostě to bylo úplně něco velikánskýho, prostě jo. Call of Duty dvojky, prostě to úplně jsme prožívali s klukama vždycky ze základky ještě.
A pak ještě byly kvalitní 2011 Call of Duty Modern Warfare 2. Tak to bylo fakt super, ale teď je to blbý už, no. Ale ono, oni vijou, že prostě ten výnos stejně budou mít, že o těch peněz, prodej a tak dále, protože blbci to stejně zase budou kupovat. Tam vrátili slide cancel a každého, ježišmarja, tam je zase slide cancel, pane bože, jo. Mě to třeba bez toho už vůbec nevadilo, ale jak je to míň a míň reálnější, tak to prostě lidi baví, no. A cotka, to je prostě pořád okolo, to bude arkáda. Bude to takový arkádovější styl. A je fakt, že třeba Battlefield 2042 nebylo to úplně ideální, ale teďka co, jak tam je ta nová sezóna, tak jako graficky je to úplně top a není nad to, jako když jedeš tankem a rozstřelíš tam celý barák a spadne to jako na typka i dead. Jako spíš bych přál DICE, aby udělali nějaký bombový úplně Battlefieldy. Klidně i Battle Royale v nich. Protože to by bylo úplně něco jiného, jako. Ještě ta destrukce a tak, to prostě je jiný pocit zraní pak, že jo. Ale ono to teďka funguje tak jako všechno, jo. Vem si, až vyjde zase nový Far Cry. To už bylo na poblití ten poslední díl, tam chodíš s rádiem, který střílí, jako to už, já nevím, kdo to vymýšlí vůbec, jo, to. Ta doba je otřesná. Jsem říkal, kdyby radši udělal nějaký pořádný survival, jako. Kde opravdu něco kraftíš, kde chodíš na výpravy, prostě na nějaký věci, že jo. Že prostě ty malý studia, který nemají ty jakoby finance, tak mají tak dobrý nápady, ale zase to nemůžou zrealizovat kvůli těm financím, jo, to je prostě otřesný. A pak jsou velký studia, který pořád dělají takový sračky prostě dokola. A to jim vynáší, jako jo, prostě. No jasně. A jen ty cotka, to už prostě. U mě už to skončilo, jako no. No jasně. Ale Battlefieldy jsou jiná liga, jako. Opravdu tam jako ta destrukce a všechno s tím jako musí být tolik práce udělat, že i 2042 to fakt jako úplně se jim to nepovedlo, ale teď už si myslím, že je to daleko lepší. Nádhera. 30 litrů. No jasně. I když ono, jako to není špatný, ale prostě něco tomu chybí. Buď asi možná ten Battle Royale by to chtělo, když už. Protože to je jasný, to je prostě jenom takovej mulťák, že jo, jenom mapy chodíš a nějaký ty módy, dobrý, velký, to je jak blázen, ale to tě počas se omrzí, že jo. Oh shit, Shikishima. Crossplay, člověče, ani nevím, ale možná to by mělo jít, nevím, teďka nechci kecat, to vůbec teďka nevím.
No jasně, no. Tak nový Battlefield ještě nebyl, myslím, oznámený, ale jako docela se na to těším. Ale já třeba ty Battle Royale už hry ani nějak jako, nevím, nějak mě to přišlo, ještě Apexy mě přišly fakt jako vždycky nejlepší stejně na Battle Royale. Ale najednou pak mě to tak nějak omrzelo. Jak jsem začal pak už hrát víc Starkov, tak prostě tam opravdu si řekne, že o něco jde, jo. Jdeš na tu mapu, do toho raidu, jdeš tam dělat nějaký ten quest, že jsme si tam výbavu třeba v hodnotě milion jako jo a pak nervy, aby se vůbec tam dostal pryč. Prostě to nemá jako žádná jiná hra, no. Ty torpéda byly hezky poslaný, ale jsou tam všichni dead skoro. Jo, no. Když já to jako z jedné strany chápu, jo, prostě to je... Ono, nikomu se člověk nezavděčí. Jo, ono je to takový fakt jako těžký, no. Prostě Tarkov je podle mě... Do pítla. Je podle mě jakoby fakt nejvíc hardcore hra. Taktická prostě střílečka. Která prostě jako měla velikánskou základnu hráčů. Teď už to taky není úplně velikánský, protože ty questy jsou tam víceméně pořád okola. A to jsme se zhodli s klukama, tak většinou to každý vždycky bavilo. Než sněl ten obchod, aby si mohl kupovat už zbraně a tak dále. A pak tě to tak nějakým stylem omrzelo už, ale... Prostě když si vzpomenu tenkrát, jak mě kámoš ukazoval poprvé Tarko. Já ještě jsem rával cotka, on říká, no tak to je úplně jiná liga, kamarády. Když se ti rozbije zbraň, zasekne a seš v říti. Říkám, a jo. A on tam čekal v nemocnici. A zapomněl si jakoby světlo na zbraň, nevzal si ani noční vidění, protože ono bylo takovej večerní čas, ale ne úplně pozdě, ale byl tam trošku díl, než chtěl být. A teď naproti prostě v tom jednom oddělení tam, tak tam chodilo normálně to, ne, 4 borci s baterkama prostě. A teď on říká, ty vole, já můžu udělat 5 questů zároveň prostě. Tak teď ty nervy prostě, tam šel kolem nich. Kousek, teď oni ho slyšeli, tak začali po něm střílet. Teď on chudák musel skočit z takového okna, nebo ne z okna, to bylo z těch... No z takového lešení, jak kdyby na schody, ale netrefil se v té tmě a zlomil si nohu. Neměl ani šití nic, ani prášky na bolest. Takže chudák tam šel jako k exitu a byly to takový nervy, že... jsem se potil jako i za něho. Jo, že fakt jako ten adrenalin tam je opravdu v totkách dobrý, no tak bum bum, že jo, seš jde, tak až repete a valí, že jo, ale potřebuješ být prostě víceméně, chceš to vyhrát jenom tu hru, ale tam opravdu musíš odlézt s těma věcma a je to úplně něco jiný, jo, no. Přesně tak, no. Tam to mají strašně dobře udělaný, jako jo, to...
A opravdu je to, že se musíš rozmyslet, jak to udělat. Tenkrát to bylo drsný taky, my jsme byli na jedné mapě, no jak jsem hrál s borcema, já jsem byl úplně rozstřílený, my jsme tam vypli celý trio. A je to už stejně projetý, to se nemusím soustředit. Teď já jsem se prostě potřeboval jako zašít, já jsem úplně krvácel, potřeboval jsem a teď borci byli hned za dveřma, jako až kam do pytla. A teď random nebo kdo se mnou hrál, tak říkal nic, zaupnu před dveře normálně, healuj. A u toho šití je prostě blbý to, že ty to nemůžeš přerušit, všechny ty healy můžeš přerušit, když se rozhodneš na poslední chvíli třeba, ale to šití, jak se začneš šít, tak prostě musíš počkat, až ta animace skončí. A ten borec to věděl, jako. Tak otevřel ty dveře, hodil mě tam granát. Random teda stihl zdrhnout, ale já jsem bohužel, že jo. Se ten granát odrazil od zdi ke mně přímo a byl jsem dead, no. Shit. No dobrý, čau. Jo, takže Tarkov jako jo, ale to je fakt bomba. Šmara, neseká se to? Ne, neseká. Počkat. Ale my jsme s Davem, jestli... nevím, jestli s ním znehrál, s Davem Lebovským. Neznáš, nebo znáš, ani nevím. On je taky Slovák. A hrával se mnou dřív Cotka. Tak my jsme spolu hráli jako hodně potom Scum. Tak jsme hráli V-Rising, to bylo takový upírský, ale to bylo dobrý jak svině. Tam jsi prostě jako... No byl upír. A stavěl jsi si jakoby to, no, bejsky, ale jako hrady. A tolik možností těch úprav, kolik jsi tam mohl stavět a koberce si tam dávat, já jsem si to tak vyšperkoval úplně. Jo, to bylo fakt úžasný. Ale spíš jde o to, že fakt jako respekt tomu vývojářskému týmu, oni to dělali myslím v 6 lidech jako jo, a takovou hru, co s tím udělali, to jsem říkal prostě, že ty by si fakt zasloužili. Teď je teda už někdo investoval, docela dost je zainvestoval, protože fakt jako se na to dívali, že to má velikánský potenciál. Takže to bych jim docela jako přál. Ale já nevím, víš, jako mě prostě baví takový to, jak prostě začínáš třeba od nuly a musíš se vytáhnout jako někam, jako víš, na full nebo něco prostě, akorát, že ten V-Rising zatím tomu chybí ten obsah ještě, no. Já jsem to tenkrát koupil, když to vyšlo možná 3 měsíce, tak potom, pak teda vydali jako první patch, ten byl docela velký. Teď jsem to zase nedávno jako rozjel. Ale tím, že už vím co a jak, tak jsem už jako 50 level, jo. Ale... Když jsi tam mohl pak třeba podmanit různý ty vojáky nebo tak pod sebe a oni ti hlídali tu baseku, když jsi nebyl zrovna jako online, jo. To fakt jako mají vymyšlený úplně krutě. A měl jsi tam, nevím, teďka tam je 100 bossů vlastně celkově a každý ten boss ti odemíká buď gíry nebo nějaký kraftící stroje a tak dále, no. Takže my jsme s Davem jako vždycky chodili to na výpravu, jak jsme říkali. A teď prostě my jsme potřebovali hodně jako ironu do pece, tak jsme šli do takového důlu, nebo no, to byla taková spíš jeskyně, ale důl jakoby takový. A teď úplně vždycky ty nervy, teď tam jezdili na koních hráči, rozumíš, jo? A to byly fighty o to, jak svině.
A tenkrát si pamatuju, jak vyšel ten první update, tak jak já jsem přijel z práce, sedl jsem k tomu a teď všichni tam normálně fajtili o ty místa, kde si prostě postavíš ten hrad, jako jo. Bylo hrozný. Battle Royale jako občas jako dobrý zahrát, ale nevím, no, už mě to nějak tak moc nenaplňuje. Fakt, že v tom survivalu máš takovou radost, když pak si něco vykraftíš, jo, třeba si řekneš, ty vole, 3 dny jsem se s tím sral a konečně mám dobrou zbraň nebo něco, jo. Tak to mě na tom baví víc, no. Ale oni teďka do Tarkova vlastně budou přidávat arény, jako no. Na to se docela teda těším, dobré, takový rychlejší tempo, aspoň zas na malých mapách. To jo, no. Tak ono zase tam byla skupina hráčů, který třeba zase nebaví tady takový to, že musíš na tu mapu, máš na to dejme tomu tak 40 minut, jo, a ty si to tam prolezeš, bereš si něco, nějaký věci třeba do questu nebo něco, pak zabiješ třeba hráče, pobereš ho, že jo, gear a tak, baťohy. A někoho to zase třeba nebaví, tak udělá něco jakoby rychlejšího, že fakt jako to bude 1v1 nebo 4x4 a na malých jenom mapkách, no. Smoke screen set. Takže na to jsem docela zvědavý. A jo, jasný, Hempo, neměj se dobře. Díky, že jsi došel, aspoň jsme takhle pokecali. A hlavně, ať se ti daří v práci a tě všechno v pohodě a zatím se měj. A možná ucotka. Ne, kecám to ne. To už ne. Tum-tum-tum. Ale tohle chci. Shit. Tak nic. Tak to bude bolet.
Smoke generator started. Pam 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 pam. Smoke screen set. Konečne také. No, vidíš to. Jesus Christ. Main turret critically damaged. Problem solved, sir. Oh, shit. Ale dobrý vole už. Konečná, no.
Naschledanou, borci. Kdybych měl APčka, tak dostane pěkně. Jako já třeba teď. Co ten Hunter jako žije vůbec? Luk jeden. Na Discordu fakt není. Give me higher. Nič, hned jsem tu. No, teďka zase loďky po 170 letech, no. So high. Action stations. Action stations. Vlastně to hodí vždycky tady, já nevím prostě, proč mě to hodí tady s dvouma vždycky. Já nikdy nejsem normálně tam v grupě, někde. To prostě hází, jak říkal Jož, tebe to hází úplně divně, jako. Nikdy nemáš spawn mezi hodně hráčema, vždycky mezi tady s blbcama dvouma. Šle zabil stejně nejlepší, nainstaluje hru, hraje to týden, dostane tam 3 prémiovky, jenom tak. Z kontišu. Ze super kontejneru. Jedna sedmička, osmička, šestka, všechno bitevečky pěkně. A já ani jedna za 3 roky nebo za kolik. Nikdy z kontejneru nic. Nic, tak by to nedopadlo dobře stejně. Ty vole, Kansas, tak to bych nechtěl. To bylo hrozný. Tu. Toho lituju teda. Zkusíme ze srandy. A ještě to chtělo. Stejně už se jako díval, že to letí, ale...
torpedoes to port. Cocaína. Não pode. As pandaca. Jo, Mainzer dostal šleza vlastně, no. Jo, jsem dostal konty, žukáš, bum. A ne, to prostě. Po jednom dní hraní jako dvě bitevečky. Já jsem měl fakt dost. Anti-aircraft gun crews are on full alert. Jede pomalinečku úplně. Nevadí. Crews are on normal alert. Taková jedna. Tak to bylo hodně funny. Ale jo, Vermonta miluju stejně. Je bomba. Dámek. The ship is on fire. Tak ty salvy normálně mi přijdou vždycky, jak kdyby to naháněli, to loď. Je sranda. Jak řízený pomalu. Problém solved, sir. Chtělo víc, no. Rozjeté jak svině. Ale dobrý, vole, pořád Yoshino.
Doom, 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 doom. Čete, jste tady někdo, nebo spíte? Problem solved, sir. Sekunda, fakt. Šmara, nabíjejte, borci, šup, pojďte. A končíš. Pojď. Ty vole. Mě zapálí ještě teďka jednou a mrkne mě. Problem solved, sir. By mělo, ne? Pěkný, no. Tak, Rufus už to rozjede sekundárky, takže jeden pryč zas. Jeď. Fuck. Dobrý, Vermont je silný, kamaráde. Ježmaré Vladivostoku, abych ti helpnul, ale on než se rozjedu, tak bude zítřek, no, on tady zrovna ten kokot stojí. Prdele. Ježmaré, dělej, Vermonte, jeď. Tak nic. To už dodělá. Pěkně, boys.
To už si docvaknou taky. Jo, mě jedne, že jsem fakt nejel tady, ale to už je jedno. Direct front. Torpedoes dead ahead. Tak jedno zbytečně. Direct front. Torpedoes to port. We're hull below the waterline. We're flooding quickly. Nazhle. Problem solved, sir. Hey, Tony. No, Vermont je srdcovka prostě. Zlatý Armored Warfare, no tam to fakt není vychceně udělané. Tady to prostě mají fakt jako pračku velkou na ty lodě, no. Aby jim to natrhli jednou. Tak jo, chat, jeďte se krásně, skarete básně. Já už půjdu spát. Bohužel dneska tady nikdo moc nekomunikoval, aspoň Hempo nepřišel chvilku. Takže čeko bélo, šílenci, a zítra se uvidíme déle. To budu streamovat asi možná, no, odpoledne, ale večer. Budu asi deal, protože ještě tak mám volno, takže... Diego!